Hledáš pořádné itemy do Rocket League? Tak mrkni na stránku roll.exchange, která nabízí itemy i kredity za ty nejlepší ceny. Stačí si vybrat, hodit do košíku a nakoupit přes jednu z mnoha platebních metod. Při platbě nezapomeň zadat i můj slevový kód Marcek, kterým mě podpoříš v tvorbě a získáš ještě výhodnější cenu. Tak na to koukni a ukáž se na hřišti v plné parádě. Dámy a pánové, čus, vidíte do dalšího videa. Dneska zkusíme challenge, kde budu hrát s defaultní kamerou a uvidíme, jestli budu schopno i tak něco vyhrát. Takže budu do settings, kamera a tady si nastavím default. OK. Tahle kamera, ty vole, to je blízko jak svině. Oh, a mám i kamera shake, nebo mám tam i kamera shake, OK. Dáme to i s kamera shakem, aby byla prdel a bude to crazy si myslím, takže let's go, jdeme zjistit, jak se mi s ním bude hrát. Mezi tím nahoď like, odběr, pokud děláte tyhle challenge a klidně napište do komentářů nějaké další typy, co bych měl zkusit. Jdeme na to. Fu, no jako nebudu lhat, je to extrém, já jsem extrémně přiblížený, já vidím úplně, mi přijde, že vidím, má každý smítko prachu na jejich autě, říkám, jak tam přiblížený, to je extrém. A ten kamera shake, to mě bude hodně asi vadit. Ale mě strašně vadí, jak vůbec nám přelet. Já... OK, tak ty mě nepotáhá, jsem slyšel. Já se tady budu jenom užívat a budu to jenom sledovat tou přiblíženou kamerou. To je crazy. OK, tak ty pěkně docela jako píknu, no. OK, let's go. Kámo, to je blízko, to je nezvyk. OK, já mu nechám ten boost. Tak, 15 boostů asi nestihnu, to mám... Ty vole. Kámo, mega nepřehledný to je. Tak. To je v pohodě. Kámo, to je tak strašně. Weird. Já nevidím, absolutně, já nevidím ani pod sebe, já nevidím. Kámo, já nevidím ani své auto, když ten bol nade mnou. Když ten bol nade mnou, já nevidím své auto. GG. OK, dobrý, před bránu. Pojď. OK, já to poletím. Oh, nice, takže gol s tím dokážu dát, to je super. Fuh, ty kamera je strašný. To jsou efekty. Okay, let's go, kick off. Ale pojďte, no naštěstí na to mám bustle memory, takže nemusím nějak přemýšlet nad tím, kam dopadávám a tak. Zkusím tohle letět. Bylo těžký. Radši lepší to fakenout, než abych to narval do té stěny. Nice, pěkně. Fake. OK, to je cajk. Teammate pokračuje. Prá 50. Ještě. Tady vezme boost, to nevadí, on bude za mnou asi. Nebám pojemně, jo, to se divím. Já to nepůjdu, mám co dělat, abych to teďka ubránil. OK, nemám šanci, no. Ty vole, to ještě, to se ještě hůř rýduje teďka a všechno je prostě horší. To strašně nezvyk, jak jsem zvyklý na tu, jak jsem zvyklý na tu svoji kameru, tak tohle je extrém. Fakt náročný. A hlavně teďka ani nevidět třeba toho týpka na tom kickoffu. Reálně, holy shit. Jakože, toho, že byl na tím diagonálně, já jsem málem chtěl jet, jako. Tak si to vezmi. Ty vole, já beru pedy prostě a mi to... Mně se ta kamera hejbe. Tam co mě bumplu. No, tak já padám, good luck. Ty vole, to je mega... Nepře... OK, máš to tam? Na mě, na mě, na mě? Oh, nice. Já s tím. Tady demo, hm. Ty vole, tohle... To je jaký akčňák tohle. Máme z akčního filmu tady to. No, ty vole, jsem v expoze, dema. To je GG. To bylo nejhorší. To se tak blbě reeduje, kámo. Stíhám to? Nestíhám to. Ty vole, kick off goal. Nevadí, nevadí, nevadí. Hrajem, hrajem, hrajem. Tak. Tak, teďka kick off pro nás. Nice, dobrý. Nice, nice, vyrovnáno. Uf, uf, uf. Je to dobré, je to dobré. Fakenu. Ale už půjdu. Pásnu na druhou. Já ho vůbec ne... Kamu, jak máš tu tečku, tak já ho vůbec nevidím na tom hřišti. Mě strašně splývá. On jde po mně, dívej. Pásnu na druhou. Tak, vy musíte mi dovej. Oba dva prejumpou. To nebyl i... OK, tak jsem si to mám. Já jsem si třeba myslel, že to teďka mám. Ej, já se, já se na nic nemůžu věřit, ty vole. Demo? Kde? Já ho zase nevidím, kam. On tak splývá, to je extrém, on je oranžový. Ještě to auto má oranžový. Tak, zkusím... Nějaký insane goal. Oooo, škoda. Škoda, to mohlo být. Nevzal jsem ten boost za nich, kámo, já to... Mega nedávám. No tak já jsem v prdeli úplně. Okej, ještě pojď na viníčka.
A jsem tady za ten boost. Takže musím pomaličku. Je, přeber to. OK. OK. Aha. Já jsem že fejknu toho druhého ještě, ale jako dokonce jsem tady, já jsem s tou kamerou dokonce dokázal zlomit kotníky. A to je co říct. Hej, to je fakt hard. Jako zkuste si to sami. Fakt si to zkuste, tohle je extrém. Jako tady s tím něco rýdnout. Kamo, tak tady to já třeba vůbec nevidím na pravou stranu. Já prostě nevidím. Já prostě nevidím, kámo. Reálně to má tak strašně slabý to zorný pole, že já prostě nevidím kolem sebe. Oh no, to je GG. Je tam? Nice. Mám strašně špatný rozhled. Úplně slaboučkej. To bumpnu. Nice, dobrý beat. Máš open. Nemůžu jít tohle. Backpass. Au. Tak, jenom aspoň na reset. Bez toho boostu to moc nejde. A to tam přič, kámo. Tohle je docela stres, jako. Tohle je docela stres. A tam mrčí pryč. Ta, bacha, ne, kam letěl? On to myslul. Jedem. Jdem to? OK. Vůbec jsem ho neviděl. Tady třeba krásně vidět, jak je důležité, abyste tu kameru měl aspoň trošku dál, protože takhle vůbec nevidíte kolem sebe. A jsem mu to mega pásnul. Ty vole, já jsem to mega posral zas, ty vole. Kámo. Tak to vůbec nechápu, jak jsme tohle vyhráli. Reálně nechápu, že jsme tohle vyhráli. Ty vole, to bylo strašné, to byla tragédie, ty vole. Kýto v týmu, ten byl docela v pohodě. Uvidíme, jak mu to půjde se mnou v týmu. Tak. Fiftina. Pumpnu, nepumpnu, kámo. Fuj, to je tak nepříjemný. Mám readování, já se o toho readování celkem bojím. Tak. Nestínu bump, pojď ještě full up. To asi být, ne? Zkusím na stěnu, fake. A vedle. Kdy to mi ujebal. Pumpnu ho. Jsem před bránou. To asi nic. OK, vy musíte ale boost. Nice, 2v1. Okay. To je v pohodě? Není to v pohodě. Tohle už není v pohodě. Kámo, já jsem si tady to má úplně v pohodě. On to mega dobře pásnul, jsem vůbec mega nestihnul jako. Kámo, já to fakt jako, jak je teďka tenhle kick-off, tak já ho vůbec nevidím nalevo. A já se vůbec nevidím těm začínajícím hráčům, že prostě na ten kick-off jedou hned a že prostě nevědí, že tam někdo je blíž než oni. Pas. Oh, nice try. Já jsem slow. Jde nahoru. Ah, to my bad. Kámo, to se tak blbě odhaduje, jestli to stíhám nebo ne. Já jsem rád boost, no, takže tak jsem musel vědět. Doufám, že to půjde nahoru, ten bounce. Strašný. Tak, já tam půjdu. Fake. Tam pasem aspoň. A ten druhý. OK, to nic. OK. Ten boost je huge. Nice, pome. OK, to nic. Boost nemám. Nice beat. Tam šáhnu. On to má ještě. A je to v prdeli. To je lebe hotovo, no. Jak nic, ty vole, jak nic, prosím tě. Kamera shake, ne kamera shake. Kamera, ne kamera, pome. Můj teammate vůbec nestíhá. Tak, nice.
nemám to. Pletu zastřelu jako. Pletu zastřelu. Uf. Tady nevím, jestli šlo in. Kámo, ta kamera se otáčí strašně pomalu. Co to je, ty vole? Ampnu ho. Pojď, držím ho. What, co se stalo? Máš to? Bacha, bacha. Kamo. A to, ach jo, co to je? O, to je pošle do brány. Tak. To je, já mám 15 jako. Tak já se v prdeli úplně, co je blbě, jak bude klačovat tady toto. To mě jako, co to je? Fakenu. Mohl by to dojebat? Nedebe. On ten vůz huge. Ať. On to nestěne. Bytní to. Crazy. A je to v prdeli. A je to v prdeli. Hej kámo, s ním se fakt hraje tak blbě. Chce mi si to být jednuši, já si myslím, že to bude pohoda. To fakt reálně i ten movement té kamery, jak se jak vypínám, zapínám kameru, je prostě všechno strašně slow. Ok, tak to jsem zase nerýdl. Hej kámo, to je fakt těžký. Nice, ale to není gól, to má ten druhej. Ok, jde po mně, no. Absolutně nemám přilet, jako já doteďka nechápu, jestli si hrajete jako s defaultní kamerou, tak nechápu, jak to dokážete, protože tohle je fakt tragédie. Nulej přilet. Já třeba teďka nalevo toho týpka nevidím vůbec, že tam jako je. Já kdybych neviděl toho týpka, že má diagonál přede mnou. My to ještě vyhrajeme, come on, let's go. Já to mega tahám s tou kamerou. Tak by mu 100 kilo. To je těžké, já chci fakt jako ze sebe doluju maximum jako. Tak to nic. Asi nic kámo. Mají to. OK. GG, ale dobrý, jako nějaký goly jsem s tím dal, kotníky jsem zlomil, ale já si myslím, že docela v pohodě. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy. Hele, jako to jsem potahal, jako ne, že ne. Pár chybíček tam bylo, ale hámo, to se fakt blbě readuje všechno, takže fakt zkuste si to sami, je to fakt těžký. Takže pokud vás to bavilo, jste více podobný challenge, určitě dáte like, nějaký feedback do komentářů klidně. A samozřejmě odběr pro více videí z Rocket League. Ode mě už to bude vše, díky, že jste koukali a mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus!